Ahoj kamarádi. Čau lidi, já vás zdravím. Lukáš, víte, že vyšlo nový video? No, hejte se, začal jsem na úvod tak jako trošku zrychleně, ale šlo je o to, že vám tak trošku uteklo to, že vám vyšlo nový video. Pátý díl Prahy, a to ze stanice metra IB Pavlova. Pokud jste ještě nekoukli, tak teďko tady nade mnou vám běží odkaz. No a proto jednodušší je toto video, to předešlý. Takže, to víš, musím na to video nějak upozornit. Ale kamarádi, hlavní důležitá věc je to, že zpracování videí na kanále běží a teďko zrovna uvažuji nad tím, jestli půjdu do šestky, nebo jestli hodím trošku něco ze flešky z archivu, což musím taky udělat. A víte, co je nejkomičtější? Že nemám poslední díl Konstantinek. A ten teda budu chtělat taky. A teďkom přesně se rozhoduju. Podle toho, jak to půjde do driveu. Nic jako proti ničemu, ale prostě, hejte se, pochopte to. Je to taky trošku ta tvorba. Je tak trošičku taky závislá. Já bych to řekl úplně hloupě jako biznis, ale já nejsem monetizovaný. Nicméně ta editace se rozhoduje. Co se týče mého budoucího merče, kamarádi, aby jsme si rozuměli, připravou se pro vás klíčenky, připravou se pro vás propisky, dneska mi říkali, že změní trošku ten grafický vzhled, to znamená, že ty propisky se budou zelené a nebude tam úplně moje fotografie, ale bude tam taky můj hashtag, hlavně ten hashtag, a bude trošku jinak udělaný. Klíčenky, máte trika a máte boxerky. Já jsem koukal na vaše hlasování. 50% z vás má zájem o boxerky. Nic proti tomu nemám. Ale trika a boxerky budou od 1000 odběratelů. A potom budou na volným merči. Do té doby budou vlastně jakoby na různé soutěže, akce, co znamená, budou vás zapojovat do toho víc, až to přijde. Já jenom čekám, jak to bude vypadat. Zatím ty návrhy vypadají docela luxusně. Každopádně klíčenky o ty budete taky soutěžit a budete soutěžit i o ty propisky. Až to bude, tak to bude, tak vám to natočím a ukážu. O to se bát nemusíš. Proč mě napad merch? Jsem těsně před tisícovkou, těsně před startu, před tou cílovou metou, která by to měla úplně všechno odstartovat. Ale nechci se chlubit. Kamarádi, jste mi zatím hezky, zkoukněte si to video, je to opravdu pěkný, protože to video z IP Pavlova se jako povedlo a je to trošičku zaspomínání si do filmu. A teďko ještě vlastně až půjdu, vy jste tam viděli, že vstupám po nějakých eskalátorech a travelátorech, to všechno se dozvíte, co to je, a budete se divit a budeme pěkně si procházet, teďko bude 5 dílů o metru a budete si procházet to metro jednotlivě, určitý úsek, určitý linky, ale tím to nekončí. Já do té Prahy se vracím příští týden. Příští týden se vracím na další úpravu mýho chrupu a v mezidobí ještě něco nakroutím. Prostě SDčko půl tera vezme úplně všechno. Vy se mějte moc hezky, já se s váma loučím, mám vás rád, koukejte na videa, do sekce komunita taky zakomunikujte se a mějte se moc hezky. Až Lukáš, ahoj. Ciao.